Už, no, takže. To video, to je to za těch 40 lajků. Vím, že mělo být až v sobotu, jenže není jistý, že tady budu spát. Sklapně. No a budeme papat ten citron na tom hořčici a gumíky. Jenže není jich 10, protože už jsme před chviličkou natáčeli video, jenže tak trošku jsme ho nenahráli. Takže já jsem jich sežrala 6. No tak jdeme na to. Já si tam ještě prdnu hořčici. No, abyste věděli, jo, tak jako, že fakt. Už se mi to ukazovalo na ty demente. Promiňte, mám rýmu. To je no. No vlastně ten už je tady hrozně sexuální. No tak. Zavři dveře. Aničko, zavři dveře. A nekrkej nám tam. Uprav se aspoň, jak vypadáš sexy. Uvidíte ten, no, to dílo. No, už víš, že slovo je. Má heslo na tablet a může se to posrat. A my jsme tam minule dávali motivo, my jsme krávy. Vy jste pičůš. Dobrý, to je nezajímá, dobře, tak sklapni. Takže jdeme? Já se těším na ten citron. Chuj. No fuj. Tak si to je zatím dobrá. Ty gumice jsou tam taky dobrý. Ojaj. Fuj. No, já mi povídej. Sladký, pálivý, kyselý, to dohromady nejde. Já mám hrozně sexy ksichty teď. Ty vole, co to vymyslela? Nevím. To mi napadlo. Počkej, jdu jako rozdělávat citron. Tak teď to bude zajímavý. Hořčice a citron. Ani to hořčici neumím napsat. Počkej, Zdenda ti to poradila. Nekece. No to jde. Jdeme papat. Počkej, já to ještě musím políznout. No to stříká. Super. Sexy. Chudák Bieber. Já bych toho blbě, ještě doma na mě čeká večeře. Ty vole, to do webky. Oj, pali. Prsíček. Oj. To ještě není blbě. Můžem? Je to furt. 3, 2, 1, teď. Teď je to, ale. A opady sice mít nebudu, ale do životní trauma, jo? Já už nikdy nepapám citron. Já to mám mezi zubama. Ty vole. A jde to do prdele. Jaká Eliška. Kurva. To jsou super ksichty, no. No. Jsme to fakt měli natočit na ten foťák, jenže to nějak nevyšlo. Ale byli jsme tam hezky vidět. Anička mohla dělat aspoň fotky ze zákulisí. No. Už to není tak hrozný, teď si na to zase připlatnu z tu hořnici. Ať je to nějaký drama. Ty píčo, ono úplně tu tam. Co, já mám tuhle hořnici ráda, už vidíme, budu v noci blejt. Fuj, to takový sladkokyselý, pálivý. Dneska na nějaký bezdáci obyli, ne takový. No ty píčo, ne. A já jsem se otočila, já měla sobě kraťasy a legíny a ty kozečky nebyla. Já si říkám, co pak vypadá mít nějaká děvka. Super, takže já mám vedle sebe děvku. Ale jsem ještě furt plná, jo, takže... Jo, vidíte?
Strašně dlouho hodlám být. Furt to pálí. Konečně na tom Asku už tam snad nebudu teď. Tam budou ty půkeci. Trapný videjko. Já jim ukážu, že jsem fakt tlustá, jo. No za chvilku. O bude. Opa Gangnam Style. No přesně si trefila do toho bíbra. To bylo zrovna do jeho džery, jo. To nejde videovat. Cháš? To nejde vidět. To je dobře. Musí tam hrát s tím tabletem, ne, ty vole. Ano, fuj. Paj. Ty vole, to bych si to řekl, ne? Když si takhle hraješ s tabletem, vole. Vidíš, konečně všichni uvidí, že nejsem andíle, vole. A uvidíš, že se neretušují fotky. Bude jak Bíbli. Spadnu z televize, vole. Co umíš, nemám nožíci. Nemám, ale mě se sem nechte tak. Mně se na tom sedí dobře. Nerozvrzej mi. Už takhle včera ještě nejsla. A já na ní neseděla. Myslím. To se mi bude sladce spát, no, spisky celé. Ne. Ano, 13letý piči točí video. Dík, no. Mám sexy, ty vole. Ještě víc, ty vole, čum na to. Ty změňuješ ve videu, to si nezasloužíme. Nemáš kapesník? Nebo vodu, nebo něco? Jo, to pálí. Tak a končím. A už mě. Nebo ještě čeká doma? Večeře. On je taky na mě. Já si to nezasloužím. No, ty si to zasloužíš. Ne, dobrý. Už z toho pálí rety. Rety. Jsi taky dobrá Češka. Au, ty jsi dobrá Čech. Já jsem se tady řízla, tak to pálí jako píča. Chudáci rety. Musím se nepustit písničku. Taky blát, no. Piči, ono bude volat na Skype a zase hovno. Jdeme si pustit moji oblíbenou, svou písničku. Těžký slovo. Ale slovo. Už poslouchám celý den, furt za sebou a mám už to sere. Promiň. To by brečet. No jsem si dneska pobrečela. Všim zatančujeme nakonec, co? Vítězný time. Program s Alevou a víš. Na to jen se. Jo jsem, prcek. Si k tomu. Pustej. S velkou prdelí. Můžete tady máte. Ne. A jdeme tam co můžu. Tyhle dřeváka. Nějaký pizza mi pantufle, co tady ležely. Já už vím, že ty si to no, vypustit
No, protože ten konec je fakt šílený. No takže, jdeme se rozloučit. Honička to sexy. Takže vy svině, co jste dali like, tady to máte. Já to sežral úplně celý jako kretén. Ona tady nechá půlku. No to ještě spatla. A ještě jednou. Fakt je to roz. Tohle taky vypadám sexy. No taky sexy, tak jsem. A ještě pro ty, co na to. Pro ty co. Pro ty, co mi chcete nadávat, že jsem tlustá, že jsem píčák. A to říct. Jo, je tu kráva zmrdaná, ani češtinu neumí. No a nic. Ale přestaňte mi nadávat, já mám svých Je problémů. na piče, to prostě rozbít hubu, ani ji neznám. Ty vole, ta tam úplně z toho dělá. Dick, nechci šukat. Takže ještě jednou To bude padat ještě v 90. Welcome naturally. Takže ještě jednou, Sáro, Rachel, vůbec nevím, jak se jmenuješ. A je mi úplně tak nějak jedno, že jsi židovka. Tanceš mi uprdele. Jako víte o tom, že furt natáčíme třeba. A za 4 minuty mám být doma taky dobrý. La la la. Ty na to celu, Takže, tak haters. Je to moje sestřička, já si s ní můžu dělat, co chci. Třeba tohle. Dobre. Ahoj. Záviď. To mít nebudeš.